Dopředu bych se chtěl omluvit za špatnou kvalitu mikrofonu a slabého šumění v pozadí. Jestli máte citlivé uši, tak prosím klikněte na nějaké jiné video a jestli vám to nevadí, tak si užijte video. Páni a paní a všechno ostatní, vítejte u prvního let's play By Dead Freddy's. Tady ta hra je málo známá, je to fanmade hra s dobrou grafikou překvapivě a docela zajímavým dějem. Podle všeho, jenom začínal jsem, abych věděl, jak se to ovládá. Podle všeho je tady ta společnost u tady toho Freddyho má v příběhu to, že místo toho, aby byl takzvaný Bite of 87 nebo 83, jedno z toho, tak místo toho bylo tady, děkuji Turbo, 83, tak místo toho, aby tady Fredbear pokousal děcko, tak spíš děcko pokousalo Fredbeara, neboli že mu prostě ukouslo v obrovskou část ksichtu. A já už nebudu zdržovat, když to budu povídat, přitom pokračujeme v příběhu. Howdy! Měl jako železný zuby? Ale já nevím. Howdy! Nevím, jak se říká howdy v češtině. Vítejte, Freddy Fazbear Grill. Well. Dneska budeme testovat naší starou delivery system, jídlový... Dovážkový systém. Ano, dovážkový systém. Ty vole, potřebuji překládat. Já ho můžu cancelovat? Asi, že můžu přeskočit dále. Potřebujeme proběhnout dráhu pár kol a z kuchyně k zákazníkům. Ježiši. Kitchen, party room B, office. Budu v kuchyni, budu dělat objednávky, dávat je na cestovní pás a oni pojedou z kuchyně do party room A, to je tady, pak do party room B, tady, a potom konečně do tvojí kanceláře, neboli tady, jak na to čumíme. Potřebuji, aby si mi potvrzoval objednávky, které se objeví v těchto místnostech. Jo, takže pokud se tam objeví objednávka, tak se tady rozklikne jedna z těch kamer a řekneme, že jo, mám to tady. A když se to asi ukáže u nás, tak asi tady budeme mít tlačítko nebo něco. Já jsem nehrál ani jedno kolo, jediný, co jsem dělal, že jsem si poslechl trošku lore a zároveň jsem si zjistil, jak se to trošičku ovládá, že jsem si takhle jezdil myší jenom po obrazovce, jako tady ten dialog jsem přeskočil. Místnosti můžou být viděny kamerovým systémem, samozřejmě, jinak by to nebylo Five Nights at Freddy's. Který tě nechají se mrknout na cokoliv v budově. Toho pásu konvejor prostě otvory, které jsou vidět v kuchyni a v party roomce, můžou být zavřený dálkově na kamerách s tlačítkem doors, neboli dveře. Zastaví objednávku, která se přibližuje, při tom, co jsou zavřený. Preparing something delivered. Je tady objednávkový status indikátor na levo tvojí kanceláře. Když to říká delivered, nebo doručeno, najděte v pořadí v budově a potvrďte příštku, nebo že prostě se tam objevilo. Jestli se něco bude chovat trošičku divný v pásu, můžeš to zastavit používání páčky nalevo. Stop lever. Tohle to zastaví progres na jakýkoliv přicházející objednávky. Já mám pocit, že to bude fungovat jako dveře ve FNAF 1, že se to tam zatáhne, bude to žrát power, ale nepustí to dát ty animatroniky. Některé náčiní v tvojí kanceláři běží na... To se potřeba zdívnout. Magic Power Setup. Je to dělaný na samovytvořeným power setupu, protože to vytváří energii.
a není to moc stabilní. Když se to dostatečně pošťuchne, energie by mohla se přetížit a bude muset potřebovat plný reboot, než se všechny předměty přizpůsobí znovu. Jakožto varování, bude možná uvidíš některé roboty, jakože ty roboty uvidíš se pohybovat kolem budovy. Neboj se, oni nekoušou, to určitě, jenom se protahujou. Tak píča si namazejte klouby volem, já nevím, fenistylem, nebo jak se to jmenuje. Jenom vypni ty světla napravo, pokud chceš být sám. Nechá je to, aby odešli pryč. A hádám, že to bude na některé animatroniky, že to musíme zmáčknout a když se nám objeví v kanceláři, že to musíme rychle zase. Pokud vidíš tu kovbojskou čiku, se někde přiblížit, zvedni tu jakože hračku pistolky na tvém stole a aktivuj její nový showdown mod, jakože pív-páv, prostě ten quick draw, já nevím, jak se to jmenuje. Pokud seš rychlej a zamíříš mezi její oči, jo, to se dá, možná vyhraješ zdarma sodu. Ty vole, to je dobrý. Já mám pocit, že ty sody něco budou dělat, že třeba když vypiju, já nevím, červenou Coca-Colu, tak ti animatronici nebudou tak agresivní, když budu třeba vypíjet modrou kolu, tak se mi tím dá teda ten, jakoby, že metr na energii dolů, nebo nahoru, já nevím, jak to ještě funguje. Dobře, jdeme na to. Jak se si nevšiml nikdy, jo, no to má ty vole, to je smut. Very fast food early. Takže když tam přejdu myškou, tak to funguje. Tady teda stop. Jo, musím to zmáčknout. Tak to je hustý. Já se na to jenom klikám a myslím, že to je soda. Hey you. Televize nic. Nedělejte, to asi jakože nejsou kamery. Tady hádám, že se nám tady bude objevovat animatronik, že tady vystrčí takhle hlavu. Ty seš... Ne, ty seš power. Proč jde ten power load nahoru? To nedává smysl. No to je jedno. Fan, pistolka. Zajímavý. Kam si jí zbalit? Čaboný je v prdeli. Tady je. Ale kde je Sending. Kde je Foxy? My tady nemají Foxy? Ne. To se Chica, to se Fredbear, tady to je Bonnie. Asi se Foxy teprve dělá. Nebo teprve se jakoby staví podle toho, jak to tady vidí. Ne, tady... Ne, tady to bude vypadat jako ta jakoby čelist nějaká, ale nějaká. Tady je Bonnie. Počkej, proč je tak malej? A tady. Jo, on nemá nohy? Počkej. Aha! Já myslel, že mají jakože nohy, ale že jenom nejsou vidět. Aha, takže oni jsou jakoby ti animatronici, co jsou jakoby od pasu nahoru. To teďko. Jo, že tam je hodně. Dobrý. Že tam je, že tam je... Tady Chica. Že tam je, prostě, že nemají ty nohy, že jsou tam připevněný na tvrdo. To mě zajímá, že jim není divný, že jakoby se sami protahujou, nebo... Ačka je. Aha, takže oni můžou být takhle spolu, tak to je dobrý, to je ve FNAF 2. Protože ve FNAF 1 to snad nebylo, ne? Tady jsou... už jsou tady oba. To vypadá víc vtipně. To vypadá víc vtipně, než jakoby děsivě. Jakože... Gugu gag.
Takže Freddy se zatím nehejbe, to je dobrý. On podle mě bude fungovat jak ve FNAF 1, že první noc nejspíš, že nebude dělat nic, že zatím bude chodit jenom Chica a Bonnie. Jo, už se to posílá. Tak ukáž. A, kdo pak jde? Chica jde. Šel kam? Tady je. Takže hádám, že to znamená, že jde jakoby ke mně. Protože jestli to ukazuje, že ta kamera jakože ukazuje sem, jakože kouká tam a já jsem tady, tak to znamená, že ona jde sem ke mně. No tam se je trošku creepy, jako furt ta kamera tady ta je goofy, ale tady ta je jakoby creepy. Vše pryč. Tady je. OK. Zajímavý. Já nevím, co jsem to udělal správně. Kde je Bonnie? Tady. Tady je Bonnie. Chica je v Číči. Ne, Chica není v Číči. Chica je u jídla. To je tady. Bonnie je tady. Fredbear furt nic. Dobrý. No. Já mám pocit, že oni, když se dostanou do té šachty, že tady ta šachta je jakoby něco jako Last Resort, že prostě to je poslední to. Jak on říkal, že oni nekoušou, asi nekoušou jenom jeho. On je zase tady, Chica je tady. Tady se. Oni se tady vždycky nějak, jakoby z týmu, jakože tam vždycky se překročí, takže čo brácho, jak je, ale nevím, ale ten čurák mě furt tam bliká na mě. To mě vždycky střelí. Chica je tady. Fredbear furt nic. Tak dobrý, to nebylo tak těžký. Prostě... Co to k čertu? Ta stará žárovka vybuchla? Měla by tam být krabice s náhradní žárovkou v kanceláři někde. Jestli bys ji prosím tě mohl za mě vyměnit. Jenom tak rychle. Jako tohle? Dík. Je na čase, co se ta žárovka vyměnila. Řekni, není to tady trošičku jakoby... stav, jak to mám říct, jakože natěsno. Tady. We got a nice one. Máme tady dobrý ventilační fan, který dobře pomůže osvěžit vzduch. Je hnedka na tvojí kanceláři, není to dobrý? Jako nad mojí kanceláří se mi moc nelíbí, že tam je ventilace, protože jak znám animatroniky, tak tam budou chodit. Je to připojený ke kamerovému systému. Buď seš volnej se tam tomu dát pokus. Je to tam strašně zaprášený v těch ventilacích. Tak a teď jdeme na rozkazy. Preparing. A my jsou furt rozmístění? Nebo jsou zpátky? Jo, jsou zpátky. Co jsou teda ty ventilace? Tady tak byla tady. Enable fan. To mám jakože... Ne, tady byla červená tečka. To znamená, že se, jako když tam byly zavřené ty dveře, takže jako to bude něco blokovat, hádám. Ty vole, tam bude určitě líst Chica, nebo... Asi nikdo ještě nic nelezl do těch mých šachet, že jo? Tak jak má tu saskou čepici, já mám pocit, že to je on. Už je v piči. Tady. Určitě, ona líbne. Aj, kurva.
Kde je Freddy? Tady je Fredbear. Or. Píč, já jsem se toho lek. Tady jsou. Chica je hodná. Ty vole, Chica je tady. Chica je furt tady. Tady ti dva jsou tady, ty vole, vy se tam na ten krupáš nebo co? Kde je Freddy? Freddy je tady. Korfimaru. Chica je tady. Fredbear je tady a kde je Bonnie? Bonnie je tady taky. Říkám, jeden z nich zmizne, vole, a nebudu vědět kam. Tady, vole, jsem viděl uško. Jako Freddy, půjdeš do prdele, nebo co? Chica je tady, kde je Bonnie? Chica, Fredbear, Bonnie. To je zmrt. Nevidíš, jsi slepej. A všichni jsou tady. Šurác. Dobrý. Tady je Chica, tady je tenhle. Fredbear táhne do píče. V čem zase leze, vole? Ty vole, Order 3, to už je snad poslední, ne? Co tady v šatníku? Ty čuráku. Ne. Já se bojím, že mě to mělo jumpscarenout, ale dalo mi to poslední sekundovou šanci. Myslím si, že jsem slyšel některé... Rasty, jak se řekne rasty. Prostě nějaký zrezavilý šrouby prdnout v konvejru, jako v pásu. Můj klobouk je až moc velký, aby se tam vešel. Jenom jestli by se tam mohl podívat a vyměnit je. To by bylo strašně moc hodný. Vypnu konvejr zevnitř. Jakože mám jít tam.
Já vidím jenom ty hřebíky a si říkám, mám je nebo nemám je. Já to věděl, vole. Já jsem jenom viděl ty vrata a já jsem si říkal, na co mi budou. Ne? Surprise, motherfucker! Píči, já jsem si ho tam nevšiml úplně vzadu. Bonnie snuck inside. No shit. Tak to je znovu. Takže on se může objevit tady a ještě tamhle úplně vzadu. Se nelíbí, jak to vždycky bliká. Byl ten pohled takový, že kámo, necháš mě jít už dovnitř, kurva. To všechno. Ajajaj. Já si spíš vím, že tohle z toho zastaví, jakože nepotřebuje víc, jakože nepotřebuje, já nevím, celý ohraničení. Táhni. Co? Kde ještě chybí? Minigame complete. Dobrý. Foxy, do prdele, tak on tady Foxy je, tak nic. Well. Ok, tohle je ono, poslední běh, jakože kolo, přes objednávky. Pokud kamery začnou mít trable, dej jim nějaký osvěžení z backstage kamer. Pokud robot se pokusí kazit, nebo prostě poškádlit s kabelama vzadu, tak that you could do so čerstvení nebo jakože refresh, prostě že se zresetujou, by je mohl šokovat pryč. Pokud jsou kamery zamrzlý, může prostě dávat refreshovat. Poslední kolo objednávek přichází. OK, takže hádám, že to bude ještě těžší. To tady už vždycky bylo. Do prdele, ne. Kamo, já nesnáším Foxyho, vole, nenávidím ho, vole, v každý hře, kurva. On je vždycky tak rychle, on má vždycky tu mechaniku, že prostě ty musíš něco rychle udělat, jinak ti to celý kurví. Kde jsou ty kabely? Tady jsou kabeláže. Refresh kamer, okay. Takže on teda... Aha. A zárek čurá. Co budeš dělat? Budeš na mě běhat? Ty už jdeš do ventilace, takže teď mě nezajímáš. Už se to posílá? Jo, dobrý. Tady seš, dobrý. Já mám pocit, že ten Foxy bude mít zase nějaký quick time event, že prostě musím něco rychle zavřít nebo vypnout, prostě jinak mi, nevím, sežere ty kabely, já nevím. Má jakoby obrovskou sílu, ale stejně. On je zase tady. Čeká je piči. Čeká je tady s ním. A teď tam bude i Bonnie. Dobrý, prvně. A tady je tohle. Čeká je tady, oni u kabeláže. Kde je Freddy? Tady je Freddy. Tady je Méďa Péďa, vole. A, už vezme do ventilace.
Ty na ty kabely čumíš, vole. Vole, oni fakt že žere. Jsi zpátky. Bonnie. Ne. Dobrý. Nezabiješ mě, doufám. Bonnie, Foxy, Chica. Fuj, to je to jeho tělo. Ty zmrdé. Vole, já to nestíhám. Kurva, vole. Teď jsem tě ani neslyšel. Have you cleaned the vents lately? Maybe. Jestli jsem vyčistil venty. Mám pocit, že jsem spíš vyčistil Freddyho hlavu, no. Vole, já jak jsem mu odsekl tu hlavu, ale já jsem přestal komentovat. Fuj, vole. Vole, nahrávám, doufám. Dobrý, nahrávám. Píč. Jo. Ne. Kors 3. Jako, já to musím dělat celý od znova. Ne, dobrý, je tady Fox. No, když jsi na trojce z 5, ne? Takže, ty vole, já nechci mít 5 korsů. Tady je Foxy, tady je Chica, ne, tady je Chica, tady je Foxy a tady myslím, že Bonnie vždycky stojí. Vole, ale tak to jsem se mal osral, ty vole. Byl zvuk. Kurva, mám žízeň, ale já nepomůžu se teďka napít. Ty furt spíš. Ty půjdeš do ventilace, ty nechodíš normálně do těch... Tady, ty chodíš normálně do ventilací, takže... No vole, to říkám, zase jde do ventilací, vole. Tak čím já to kabel, takže... Hej, kotě, vole. Díky bohu, vole. Okay. Bože, vole, já jsem se lokinul, vole, abych už nemusel. A tak proto jsme to potichu. Já jsem se lokinul, abych už to nemusel dělat znova, kurva. No, kde mám pití, já mám žízeň jako kokot. Nemám pití. Magnézia, vole. Esence, vole. Vole, okurky a pomerančené citronu. Já se bojím, že mi někdo volá. A já jsem to nezval. Něco přišlo na jedu page, kurva. Suplování a změněná známka z 5 na 1 občanský nauky, jo, to je jak jsem jíl. Dobrý. OK. To je všechno, co jsme potřebovali. Díky za tvoji pomoc. Běž do naší večeřící ary a můžeš jít svojí cestou. Takže to je všechno? A jak odejdu? Díky za pomoc, manažer. The end. To je všechno? Ale to není demo. To je prej, že celá hra, jako... Jo, bavilo mě to, je to sranda. Ani to nebylo tak
Tam něco napravo byl. Final Course. Extras! Já miluju, když je ve hrách Extras. Vole, když je ve hrách Extras, vím, že to je dobrá hra. Extras, characters. Jo, měl jsem pravdu, nemají nohy, mají jenom kabeláže. Tak to je hustý. Tak to je hustý, jak jen to jde úplně dolů. Počkej. Talk show Freddy. Takže tohle je celý talk show. Jako oni jsou v televizích, já myslím, že to je jako, že dělají seriál, že jsou něco jako Mapeti. I když, no prostě, že jsou jako Mapeti. Talk show Freddy. To nám vypadá dobře. Já jsem si nikdy nevšímal těch designů, jak jsem stresoval. Ale vypadá hezky, to musím říct. Ty vole, ty kabeláže a všechno. Talk show Bonnie, ty pičo, to je gentleman, vole. Martini tam má, i když vypadá, že plastový. Doutníček, není tady to náhodou pro děti. Ale ty vole, vypadá jako mafián, ale... Já vždycky zapomenu, jak on vypadá motýle, když je rozvázaný, ale jo, také to vypadá dobře, jako takový businessman, ten... mafián. Talk show Chica. Ale to jo, to jako... Se mi líbí, že jsou takový jakoby simple skoro designy, že prostě se vezme, že se udělala hlava podle mě prvně, a potom se na nich dal prostě nějaký jenom normální lidský oblek a udělalo se, že prostě, no boom, to je design. Ale líbí se mi to, já mám radši, když jsou ty designy jakoby takový, že vypadají složitě, ale když se nad tím zamyslíš, že jsou takový jednoduchý, že prostě vezmeš Fredbeara a jenom hezky pozměníš ho, aby vypadal fakt pro děti, ne jak tam ta z FNAF 1 nebo 2. A fakt to udělal, že aby to vypadalo pro děti, že to je fakt ještě k tomu creepy. To šel Bonnie. Hádám, že kabeláž mají všichni stejnou. To šel Chica. Se mi líbí, že prostě i udělali, že to je fakt cowboy, že jí dali kovbojský klobouk a všechno. A ta pistole, to je taky dobrý. Talk show Foxy. Ten se mi líbí, ale nejvíc. Hnedka po Talk show Bonin, tak tady ten je ale nejhustější. Jako nesnáším Foxyho v každý hře, ale tady ten tyva. Ten má... to bylo, že měl laboratoř, byl asi nějaký profesor nebo něco. Že ušiska všechno, to je dobrý, má ty brýle. Ta čest, všichni měli oddělenou, ne? Jo, tady měl oddělenou, ty máš tady vzadu čárknutou, ty tady taky. To se jenom čeká, jakoby, jo, ty to máš tady taky, já jsem se to nevšiml. Karavata, tuška, kabeláž, samozřejmě. Mě spíš zajímá, co je tohle, to je jako... To mám pocit, že jsem už někde viděl. A já jsem si myslel, že to je tak... kružítko. To je kružítko. No se podívej, máš tam tu tušku a to druhý nejspíš bude to bodový. Jak má pro tak drží. Za co to drží? Já jsem právě že myslel, že to je taková tak na vysokých školách, když píšou na tabuli a nemají posouvací tabule ani a používají normálně křídovou nebo tuškovou, jakože na papír, že fixou. A nedokážou to poslat, tak já jsem viděl někdy nějaký video, kde ten týpek normálně měl takovou tyč, kterou si natáhla, on tím dosáhl až nahoru. A to je asi nějaký ten. To je asi nějaký jenom jakože vtip, že tam byl. Room, spoustu... To je. Proč to nemůžu kouknout? Já na to nemůžu klikat, ani klávesou. VSD taky. Počkej. Jestli to... Ne, já to vypl do prdele. Continue 3, to je asi jako, že budu dělat znovu triku. Hele, game complete tady. Extras, teď už můžu do těch map, ne? Ne. Aha, takže... Extras, asi se ještě musím za něco odemknout. Final course. Soudavon? Skoro to neslyším. Takhle. Tady ta hra je zábava, je to dobrý. Final course bych si chtěl dát, ale kvůli tomu, že tady to je první video a já ho nechci dělat až moc dlouhý.
Já jsem si myslel, že se mi to jenom glitchoval, ono se ten nápis fakt, že glitchoval. Tak tady to video prozatím ukončím a uvidíme se příště. Bye bye! Já tíhnu duší jen k Lady Karneval. Já kdysi panám, já i v domách hák. Teď srdci chovám jen Lady Karneval. A s ní vchází do mě hřích nepoznán. Tančí v bílých kamaších je můj pán. Život já bych za něj dal, o má Lady Karneval. Mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, dříve já jenom spal. A teď skáním věnovám Lady Karneval. Já kdysi chartám vášnivě podlý